No, v dnešní videu budeme dělat prank na killera tady hezky. Hororová mapa. Co ahoj, ahoj. Měla by ta hororová mapa. Jo. Já už jsem má tu příšerku nebudu. Počkat, já si tady hezky takhle udělám tady tu kravinku, ano. Vymaž to. S tady tím mi zhoří ten počítač, já to vím, první. Grabable, dáme si jich tady ještě špík. Jo, oni jsou zpátky, aha. Mi nedošlo, že budou zpátky, počkej. Tak já je všechny seleknu, hele, selektnu, hele. Takhle, tak, no jo, pořádně úplně všechny. Jo, tak, teďkom. To je jednoduše. No jo, to jsou lagy. Se mi to trošičku laglo, jo, not gonna lie. Teď zase trošičku. Kam jestli mi po tady tom nespadne celá hra, tak fakt už nevím. Pápa! Jo. OK. Tak teďko to není dobrý. Jestli mi to nespadne, tak fakt nevím.